Běh, plavání, inline, brusle a horské kolo, 20 kilometrů v okolí Zábřehu nad Moravou. To je závod, který už podruhé odstartuje pod názvem Velclův kvadriatlon ze zábřežské Loděnice. Muži, ženy, chlapci, dívky, profesionální sportovci i úplní amatéři. Ti všichni jsou vítáni v sobotu 23. července 2011 na startu druhého ročníku soutěže, která si už našla pevné místo v kalendáři všech vyznavačů outdoorových sportů. Přijď se i ty poslední červencovou sobotu postavit na start Velclova kvadriatlonu. Těší se na tebe organizátoři, bohatý doprovodný program i hlavní cena pro vítěze 10 000 korun českých. Více informací najdeš na webu www.velclovquadriatlon.cz. Připravoval jsem se asi měsíc dopředu, protože jsem se to dozvěděl zhruba měsíc předem, takže jsem plaval, běhal, jezdil na kole trošku, na bruslích. Na tom plavání přece jenom nemůžu moc a na tom běhu se šetří člověk, na kole to nejde při těch sjezdech, takže ty brusle byly nejhorší, tam si člověk neodpočine a musí jet pořád na plochu. Tak pro mě trať byla náročná hodně, hlavně v běhání. Jinak si myslím, že to zvládnou, víc holek by mělo závodit a jezdit. Jediný, kde jsme měli problém, že co po běhu voda, tam jsme to vyřešili, že ty lidi se nejdřív osmělili, šli do prsa ve vodě, pak teprve skočili a plavali, takže to se zvládlo. Lidi byli spokojení, takže si myslím, že jo, že se to zvládlo.